Uklidíme Česko. To je hromadná celostátní akce, do které se zapojili i školy v Otrokovicích. Žáci a studenti přitom neuklízeli jen okolo svých školských zařízení, ale vydali se i do města. Patronaci nad jarním úklidem města převzal městský dětský parlament a na prvním místě byla především bezpečnost dětí. Zopakujeme si bezpečnostní pokyny, nebereme nic ostrého, díváme se, co bereme, aby tam nebyla nějaká jehla, na to si dávíte moc bacha. Nebereme ani žádné zvířecí výkaly, různé papírky berte, petky, prostě to, co nepatří do přírody. Je to mezinárodní akce, při které nejenom děti, ale i dospělí napříč celou republikou uklízí vlastně z okolí svého bydliště, okolí svých škol. Jelikož se jedná o akci, která má určitou tradici a naše škola už se do toho dříve zapojila, i když ne v takovém měřítku, a vlastně teď jsem dostal na starost koordinovat městský parlament, tak jsme si řekli, že by bylo špatné zapojit vlastně celé Otrokovice, všechny děti. My jsme tu akci rozdělili na dvě poloviny, a to byla dopolední akce, kdy uklízeli vlastně žáci nejenom z parlamentu, ale vlastně žáci všech škol otrokovických v okolí své školy. A odpolední akce, ta se týká právě parlamentu žákovských, kdy se vydáme na cestu napříč Otrokovicemi na náměstí, kde se potom všichni sejdeme, vyfotíme a zhodnotíme, kolik jsme toho nazbírali. Už po 47. se v Otrokovicích uskutečnil festival gymnázií. Nesoutěžní přehlídka hudebních, divadelních či folklorních souborů se konala v Otrokovické besedě a bylo doslova nabito do posledního místa. V závěru dne se pak předvedli studenti Otrokovické školy v rámci tradiční akademie. Je to tradiční akce, my každý rok se snažíme vždycky nalákat další a další účastníky. Letos bylo 9 souborů. S tím, že samozřejmě některé nám bohužel na poslední chvíli odřekli, protože samozřejmě je tam nemocnost uvnitř těch škol, ale i tak si myslím, že ten program byl hodnotný, že si každý tam našel to, co ho zajímá, protože vystupovali 2 folklorní soubory a spousta sborů, a to jak od těch klasických jako arcibiskupské gymnázium v Kroměříži, tak spíše po ty jakoby moderní, které zpívali Starce na chmelu či jiné písně, takže já si myslím, že si každý našel to své. V této chvíli probíhá večerní akademie. Ta večerní akademie je vždycky jakousi ukázkou toho, co se děje na gymnáziu v Otrokovicích. Každý, kdo tady byl, tak vidí, že to je velice pestrá směsice žánru, hudebních vystoupení, teď bude módní přehlídka, taneční vystoupení, pak bude divadlo hodinové, takže já si myslím, že opravdu každý vidí, že to gymnázium žije a že tam je opravdu to kulturní podhoubí, které si myslím, že je přínosem pro ty Otrokovice. Pokud návštěvník navštíví gymnázium a samozřejmě i GoFest, tak má možná představu, že kultura je na gymnáziu na prvním místě. Je tomu tak, nebo se věnujete i něčemu jinému? Tak, na prvním místě není. Někteří mi kolegové by sice řekli, že ředitel tu kulturu podporuje možná až příliš, možná na úkor některých jiných předmětů, ale rozhodně to není na prvním místě. Na prvním místě je vzdělání, ale ta kultura patří k tomu vzdělání a myslím si, že kulturní rozhled a vůbec jakoby kulturní povědomí je bytostně potřeba pro budoucí život a buď jednou možná budou těmi manažery, tak minimálně se budou jednou pyšnit, že zpívali ve sboru nebo hráli v divadle, takže určitě je to ku prospěchu. Oh.
Velmi aktivní jsou klienti Senioru C v Otrokovicích na Baťově. Po velikonočních svátcích jim sociální pracovníci přichystali řadu dalších zábavných akcí, třeba přípravu a pečení jarní nádivky. My tomu říkáme vzpomínání v kuchyni, protože naši uživatelé zazpomínají na to, co pekli nebo vařili doma kdysi a osvěží si tím samozřejmě paměť, procvičí motoriku rukou, podle receptu vždycky přijdou s něčím svým, tak jak to dělali doma, takže nedržíme se přímo vytištěného receptu, i když ho teda máme nachystaný. A takhle to dáváme vždycky dohromady. Děláme tohle jednou za měsíc, tady to vzpomínání v kuchyni, a vždy je to nějakému tomu tématu v tom měsíci, takže teďka je to ta jarní nádivka, před Vánoci to byly perníčky, když je ovoce, tak děláme z ovoce zase tyto věci. Zapojí se samozřejmě podle svých možností, takže někdo zvládne prakticky úplně i všechno, pomáhá velmi aktivně od krájení, rozklepávání vajíček, různého míchání, a někdo se zapojí tak, jak už může, chvilku, zase ho vystřídá další, aby si jako nenamohli ruce nebo takhle. No a někdo má zájem třeba jenom se chodit dívat a sledovat, povykládat si u toho a zazpomínat tak na to pečení, vaření. Takže je ve společnosti ostatních v kuchyni a myslím si, že jim je dobře. Kolik seniorů potom přijde ochutnat ten výsledný produkt? Tak ochutnají ti, co jak kdyby tady jsou a zúčastní se, mnohdy jich bývá ještě víc než teď, a když je toho třeba víc, dělali jsme i bramboráky, tak jsme pak roznesli i na domov, i zaměstnancům, i dalším uživatelům na ochutnání. Senioři netráví čas pouze v kuchyni, ale personál domova se jim snaží zpestřit život, například i tanečními hodinami. Snažíme tady se našim uživatelům co nejvíc zpestřit tady vlastně ten pobyt v zařízení, a proto dá se říct, že vymýšlíme různé programy. A dneska jsme přišli tady s tímto takovým projektem, kdy představíme našim uživatelům 4 standardní tance. Máme tady tanečníky nebo taneční pár z Rokasa, což je hradišská skupina, a oni nám tady vlastně ukážou 4 tance, valčík, vals, tango a trick step. Tak dneska jsou jenom diváci, ale jinak oni prošli takovým kurzem tanečním, kdy jsme tady měli tanečního mistra, a myslím si, že i lidi, kteří jsou upoutaní na vozíčku, takže se zapojili do těch tanečků a strašně se jim to líbilo, takže někdy je zapojujeme i do toho tančení. A proto teď nahlédneme do archivu, kde nalezneme vzpomínku právě na loňskou akci v městské hale. Naše dnešní taneční show je vlastně uzavřením půlročního projektu Tanec a hudba otvírají dveře zapomnění, který má vlastně poukázat na to, že pohyb a vlastně tanec je důležitá aktivita nejenom pro mladé lidi, ale i pro staré. Je to aktivizačně rehabilitační program, který vlastně má procvičit celé tělo, má pomoci koordinaci pohybu, samozřejmě našim klientům, jak si zvedá sebevědomí, pomáhá jim navazovat sociální kontakty. Dá se říct, že jde především o to, aby nám tanec zpříjemnil život, zkvalitnil zdraví, aby jsme z něho měli radost a prožili si takové příjemné dny. Kde jste přišli na ten nápad? Na ten nápad přišla jedna moje kolegyně, která dělá lektorku vlastně v sociálních službách, a tím, jak cestuje různě po republice, tak všechny nápady a nové myšlenky přenáší k nám do zařízení a snaží se realizovat, takže i ta taneční terapie byl její nápad. Tanec svým způsobem je velmi náročná disciplína. Jenomže my děláme trošičku něco jiného, protože my tady budeme dneska tancovat se seniory,
se seniory na vozíčcích, se seniory, kterým je třeba 95 let. A tam samozřejmě nemůžeme dělat žádné náročné figury a budeme dělat věci velmi jednoduché, ale které jsou pro tyto klienty nebo pro tyto lidi vlastně takovým maximem, co oni sami dokáží. Jo? Takže toto odpoledne bude vlastně taková úžasná přehlídka toho, co všichni dokáží a vydají ze sebe maximum, i když v podstatě budou dělat relativně jednoduché věci. Tradiční charitativní akce s příznačným názvem Kabelkový veletrh se uskuteční v Otrokovické besedě. Tento bazar především dámských ozdob pořádá Naděje Otrokovice a jeho výtěžek pomůže zlepšit životní úroveň tamním klientům. Chystáme 25. dubna naši oblíbenou, dneska už oblíbenou akci v podobě kabelkového veletrhu, kdy nám dámy i pánové darují kabelku a my pak za symbolickou cenu prodáme na kabelkovém veletrhu. V loňském roce byl výtěžek 17 tisíc a pořídili jsme z něho invalidní vozíky nebo vozíky pro klienty Domu naděje a v letošním roce bychom rádi věnovali výtěžek na pořízení ošetřovatelské hydromasážní vany.